zlomíme pár srdcí a jdem domů. Ne k tanci nedostaneš. Pojď, Miloč, já mám srdce temno. Budu aspoň svítit. Montegeto! A přišel akorát se nám ve vlastním domě vysmívat. Dobrý večer, důstojný otče. Romeo ti popřeje za nás, za pak oba. Pak já si přeji vrátit mu to přání. Abychom vám nezahráli na žebra tímhle tím šmitce. Dneska mají práci, jenom dnes a bude práci. Slova jako fanfára, ať ohlásí to neskonalé štěstí, které nás milovaná spolu čeká. Buď láskou mou. Buď láskou.